Pokáčová rychlovka. Rychlovka na frekvenci 1. Celé Česko volá třikrát sláva. Připojila se nová enkláva. A díky fejkovýmu referendu tam můžem vyrazit už teďka o víkendu. Už tam začaly jezdit České dráhy. První spoj tam právě míří z Prahy. Dorazit má dneska během noci, tak snad to stihne ještě před Vánoci. Královec, Královec, k nám se vrátil nakonec. A nestálo to kapku krve ani jednu bitvu, a ejhle máme vlastní moře a souseda Litvu. Chorvati si můžou trhat vlasy, jistě sami tušíte proč asi. Letos naposled nás odrbali, příští rok si Češi k baltu řízky balí. Z každé pípy tam teď Plzeň stříká, místní učí se, jak hře se říká. Tak neválej se doma na Pohovce, Česko je krásná zem, tak vyraž do Královce. Královec, Královec, neuzná jen pitolec. A právě díky této sametové anexi už vím, kde příští léto opálím svůj zadek si.